Dolfik byl zvaklé hned po do sebe nalít dvě štampely šlihovice. Jak říkal, jedno na spravení chodí po včerejško, drohu, jak dáš forču, z debe ož pak nebylo. A někde tam šupl e třetí, jenom tak, co debe. To ráno ale bylo jaký se zapeklitý. Chodil, ošňopoval, nic mu nebylo dost. Hobo krotil, šklíbil se jak lauer od hardyho, bel až ožralý, ještě ani neposnídal, protože to do sebe valel až pomalo z ale nic nepomáhalo. Zobé sohol ludre, s tím se nedá hnout. Až ho to drželo nějaké den, ale doma před chvilkou dělal, jaký je jara, že to nic, že to bade zase vcajko. Jenomže, jak si tak potajno tého bolavýho v dílně kombinačkama, tak si to ještě víc rozrajboval, a včel už mu bylo jasný, že je všecko v ratí. Nedá se nic dělat, bude muset k dentistovi. Vlastně si nebyl zrovna moc jisté, kdo by mu mohl pomůct. Pan táta Grolech, ke který mohou s ostatníma decky dvakrát ročně pan řídící zahnal aby jim odělal ornung v hobě, jsou už dávno v páno a od té doby, co vešil z měšťanké, se do péči odborníka pro jistotu nesvěřoval. Teď ale cítil, že se bléží hodina pravde. Konečně před filkou kápl božskou. Věděl, že Daš půjde někde s tím zabijem bolavým se okázat. Bade až jednou nohou na krchově. Ale také mu bylo jasný, že Daš to nechá tak. A mře od té bolesti stejně. Tak měl aspoň nádej, že to třeba klapne a nebade se převracet v hrobě z toho, že má někdo opájí jeho kadlátkovo, jeho největší poklad, který by nakonec mohl zdědit nějaké neznaboh. A aby jeho jenom tak pro ní za nic, kdo se prolil hrdlem, to fakt radši se přemůže a na zobní verazí. Filko, prosím tebe, jak je tady nějaký zabař, musel nakonec jít s barvou ven. Ale co pak, Dolfiko, máš tam nějaký veřizování? Dobírala si ho Filka. Já, Potřebuje od něho sponzorské dár na hasičské ples, odpověděl celé nasapené. A tož to já, že by jako nekemo zadarmo verval stolečko, nedalomo mu pokuj filka. Dolfi jenom málo rako, škoda slov, že se vůbec ptal. Na ten šup ale zabisko dal o sobě znovu vědět. Dolfikovi bylo jasný, že filka si na ním zgustne, ale co už? Co pak, Filko, nevidíš, že mám škraň jak sesel? Začal znovu, zkosal zahrát si tovko. No, zdá se z nějaké asymetrické, neodpostila si Filka ještě jednou po pichnoti, ale než se Dolfik na něco zmúhl, tak ho hned osměrnila. Jsou tam dnes od 8 do 12, tak si tam zandí, je tam taková mladá šakovná paní doktorka. Dolfika polil pod znovu. Šakovná paní doktorka tomu byl ještě tak čerdložen. ložen. měl jak noten na babin, navíc kartáček na Zabesnat ani v životě v soupise majetko neměl. A daž na ně otevřito to čoňo po těch hraních šlihovicových orgích, tak to s něho odzem od a bady mě na svědomí. Ale smířené s očekávanou potapo sedal trochu do rytiko. Do zadní kapsy tisilek si strčel frajerské peněženko a hřebínek a vekročel čekárně panovala dosná atmosféra. Všetci po sobě čočelé, čoňo každé jinak natyklo, z ordinace se ozývaly prapodivný zvuky, jak kdyby měl každou chvíli ze dveří ven velist ufón. Zlaté pantáta Grolech. S tou jeho pravěkou aparaturou aspoň člověk věděl, do čeho leze. Až měl v čekárně naštadovaný všecké dostupné materiály o problematice ústní dotiné, a sám pro sebe si samíroval, co by měl v té hobě všecko mět a nemá. V tom velizla ze dveří sestra. Volala dalšího. Všiml si, že všetci po něm hledí, jo. došlo mu, že ož asi na forhontě. Odhodlaně teda stoupl a šil. Nejdřívo vespovídala sestra, až včel si všiml, že je to Julina od špičatého Francka. Tomo tak říkával, ale protože měl tak nějak divně tvarovanou paleco. Ale dcerka si má povedla, Edeš B, si jeden divíl, jak si to tak přehodil. Musel s pravdou vin, jak to z jeho zobní péčo v posledních 30 letech belou. Předal k tomu aj trochu kajícné pochybnosti, išle to má smysl ještě se nějak hrotit. Ale co bestry, co, dáme vám to tady docajko. ještě bude teď na láteře, že vás jim posílala, jak si budou babe za váma točet. No, viděl bych celou věc v objektivnějším světle, ale jdeš, říkáš. To už odspala do křesla, motala ma kolem krko, jaký se grenták, a v tom si odkud se veloupla paní doktor a že co Dolfíka trápí. No, štramanda to byla, o tím žádná, o to víc se stadil v takové cholostivé okolnosti. Co ož, nedá se svítit, popravdě veklopil co a jak a ani to nemusel říkat až do konce bylo jí všecko jasný, nebylo na tím, co řešet. Jenom pro pořádek nadiktovala Julině inventuro hobe, za stolik to nedalo a sdělela mu, že to osmo si až dneska opravdu dom neodnese. To až konec konců ale sám věděl. Žádná novinka. Pak mu džigla dodá s ní omrtvení a že jenom moment, než to zabere a půjde se na věc. Cítil, jak mu mrtvý peščor. Když se ho doktorka optala, išle ož to cítí, tak si přepadal jak debil, protože ji ož nemohl ani srozumitelně odpovědět. Ještě jednou obhlídla terén a hmátla po potřebný vercajko. Julina stoupla z druhé strany, aby mu fest chetla paleco, doktorka klišťama chmatla ten tysák a začala páčet. Dovčel neměl Dolfík pořádně ponětí, co obnáší návštěva sadomasochistického salónu. Aniž by se toho ještě ráno nadál, došil na ten šup poznání. A ještě k tému na pojišťovnu. Doktorka, aby se mohla pořádně zašprajcovat, ho přelehla po prsím, stejně tak Julina ho stabilizovala svýma vnadama z druhé strany. Hlava měl jak v peřo. Ježíš Maria, debe to viděla Filka tak má příště sama verve ten zob nějakým pajzrem. Ale toto mu už nikdo nevezme. Bel celé rozpolcené. Na jedno stranu tiseň z takového obležením mu v žádném případě nebyla proti srsti. Ale zase ta zatracená bolest. Jak mu to rvala, to ož se pomalu nedalo ani vedržet. V tímto křuplo a doktorka drží toho previta v klišťách. Málem si Dolfík odsvrkl z toho ve vrcholení celé procedury. V ten moment si ovolnil evnadní stabilizátory, až si mohl hlava zhongla z toho nečekaného ve svobození. Tak si vypláchněte a podíváme se, jak jsme to zvládli. Zavilila zabařka. Přivaloval lok vodami ze škraňama, předtím měl ale pocit, že jedným kódkem při zmrtvený pešúr motu vetěká ven, jak kde by měl slentavko. Ani si nepřál vidět, jak v to chvíli vypadá. Musel přiznat, že spíš než tramáka, jak slebovala Julina, z něho udělal pěknýho hňopá, zralý ho tak ke zbavení své právnosti. Jenom šupnou do ústava pro slabomyslný. Šoral si dom homnama a Benky ho nepotkal. Dež se Filka ptala, co a jak, jenom mávl raku a buchl sebou rovnou na otomán. Teda vlastně ještě to vzal přešpajsko, aby si to v hobě pořádně dezinfikoval. Kdo ví, jakéma sajerajitama mojo prolívalé. Až se neroztahoval ani s nalíváním do kotlu a glgal to rovnou z flaše. Pak ale až opravdu praštěl na otomán. Po tím všetkým to byla jediná možná volba. Na ten šup zadříml. A o čem si mu zdálo, to pak radši Filci ani nevekládal. Pro ten ne ňaderný tlak, který měl vesno další vývoj, by měla stejně asi jenom těžko pochopení. Od té doby ale začal dbat o svůj chrup a pravidelně varážel k preventivním prohlídkám. Žádná další osmička mu už ale nikdy nenarostla.